Já vím, že už jste se nemohli dočkat, je to tady konečně, je tady první díl Harryho Pottera a prince dvojí krve, tedy hry, kterou jsem sliboval už někdy, myslím, koncem ledna a ano, je tady, trošku déle to trvalo, já vím, ale už tady mám připravenou tuhletu hru, bohužel, jak vidíte, poběží pouze v angličtině, protože já všechny hry, které nahrávám, nahrávám na Xboxu 360, teda kromě těch prvních čtyřech dílů jsem to tak měl v plánu udělat, protože mě prostě hraní na konzoli vyhovuje víc, já jsem konzolový hráč, takže doufám, že přežijete, že hra není v češtině, možná, že existuje i verze pro Xbox v češtině, ale já jsem ji bohužel nesehnal. No a já myslím, že není třeba tohle to nějak dál protahovat a pustíme se do tohoto dílu, který u některých z vás prý vyhrává nad šestkou, teda v té herní podobě, teda nad pětkou v té herní podobě, u mě teda ne, u mě je pětka lepší, ale to třeba přehodnotím po dohrání, pojďme na to, pojďme. Dark Lord knows I serve him, Bellatrix. Then swear to it. Make the unbreakable vow. Will you, Severus Snape, swear to watch over Draco? Will you swear that if Draco fails, you will carry out the Dark Lord's orders? I will. Hi, Ginny. Harry, you've been chosen. You're Gryffindor Quidditch captain. I knew you'd get it. You've not flown all summer, though, so you'd better get some practice. Come on, Mr. Chosen One. You can use my broom. Thanks. No. Chtěl jsem je nechat dovykládat a hru si na chvilku zastavíme. Navážu na to, o čem jsem mluvil na začátku. Harry Potter 6 je velmi podobná dílu, který jsme teď hráli. Tím myslím ten díl pátý. A do jisté míry dá se říct, že jsou kvalitativně podobné. Já musím teda říct, že mě se tady v tomto díle vůbec nezamlouvá kouzlení. Jinak tady si zapneme titulky, protože věřím, že alespoň to pro vás mohu udělat, abyste si případně, když nevládnete tak dobrou angličtinou, mohli aspoň přečíst to, co si postavy říkají a třeba vám to nějakým způsobem pomůže. No, každopádně, jak říkám, tento díl je pětce sice podobný, ale funguje tady jinak úplně kouzelně. Myslím, že tady vůbec nemusíte dělat tak složitě ty pohyby, což sice na jednu stranu jsem si na to stěžoval minule, ale na druhou stranu se mi to velmi líbilo. Tady nám zase na druhou stranu přibyde, jestli si dobře pamatuju, Fanfarpál a ještě k tomu, no on Fanfarpál teda budeme chytat zlatonku tak v takové minihře a to teďka vlastně přímo uvidíme. A potom ještě by nám tady měly být lektvary navíc. Tak to si myslím, že je z toho asi nejzajímavější. To míchání lektvarů je sice poměrně složité, ale nebo jako takové otravné, ale zase je to jako aspoň je to nějaká výzva, jo? Ono to je spíš otravné, protože se těžko trefují ty přísady a tak, ale to všechno uvidíme. Bohužel, jestli si dobře pamatuju, tak v tomto díle zase nemáme tak velké možnosti v tom průzkumu toho hradu, no. Jdeme na to. Jdeme se proletět teda. Vidíte, že tohle je docela jako příjemná minihra, pokud to budu zvládat dobře. Nevím, jestli se dá nějak přidat ještě na rychlosti. Myslím, že ne, že ta rychlost je závislá úměrně na tom, kolik trefíme těchto hvězd. A jak říkám, tohle je vlastně minihra jakoby Fanfarpálu, která je sice docela příjemná, ale musím říct, že časem daleko více oceňuju třeba tchoříčky nebo kouzelnické šachy. Protože tohle je tak repetitivní, na rozdíl od té hry. Tu sice, jakoby, můžete na to najít taky metodu a šachisti nejsou zas tak dobří, ale přece jenom musíme to taky brát tak, že ta hra je určená pro děti. A to si myslím, že oproti tomu byla alespoň trochu výzva, jo. Tady tohle je takové docela jednoduché, no. Vždyť vidíte, že zatím s tím problém nemám, samozřejmě pak jsou tady těžší výzvy, protože myslím, že v Bradavicích nás pak čeká i nějaký, jakoby,
Pamperpálový klub nebo něco takového, cože? Co to bylo? WTF? Nevadí, asi jsem do něčeho narazil. Teď jsem proletěl větví, tak těžko říct. Jako, a musím říct, že jsem tento díl zase neodehrál tolikrát jako pátý. Ale já vím, že mě prostě zklamal v ten moment, když jsem si ho pořídil, že tam prostě chyběly věci, na které jsem se tam těšil. A mám pocit, že třeba tady není úplně dobře udělaný ten, nebo dobře, není tu vůbec propracovaný ten systém těch obrazů, že tady už nemusíte ty hesla získávat, že se vám prostě otevřou, když tam a půjdete, nebo nějak tak. Něco takového vím, že mě tady strašně zklamalo. A že to prozkoumávání je takové jiné prostě, no, ale to bylo možná spíš o zvyku. Uvidím, jak to zhodnotím teď, já se na ten průchod hrou docela těším. Už to trvá poměrně dlouho, tenhle let. Je docela zajímavé, že létat mě musí učit někdo, kdo to umí jednoznačně daleko hůř než já, ale dobře, tak je to přece jenom moje budoucí přítelkyně a manželka, matka mých dětí, tak bych ji asi měl poslouchat. Teď to můžu chytit, teď to letí vedle mě. To už mohl chytit tak před nevím kolika minutama hry. Tak tohle jsou vlastně takové formy odměn, které se vám zapisují. Něco jako ty poháry v minulém díle. Ron and Hermione should be around here somewhere. I'll see you later. Tak dobře, Ginevro. Tak já se tu podívám sám, teda porozhlédnu se. Jestli teda mohu. Můžeme se podívat tady na pole. Asi těžko. Ne. Do vody nechci, to je pravda. Bych byl akorát mokrý. Tak. Máme kotel, takže asi budeme něco ještě provádět. I wouldn't have needed to speak to you. Mum wants to get rid of these cauldrons Fred and George had left in the garage. I'll give you a hand. Oh, that one smells far worse than the others. No. Vidíte? Já jsem mu pohl tím tlačítkem a ono to prostě... Quick! Chuck them in the pond! You can't throw them in there. Save them washing them. Who knows what Fred and George mixed in there? Exactly. Just think of the fish. Dobře, dobře. Maybe they'll fall in love with you. Hermione. I love you. Oh yes, Ronald. How very grown up of you. Come on, Harry. Let's get rid of those cauldrons before Mum starts moaning. No, tak teď už by se mi to snad mohlo podařit. Vidíte, že tady jakoby to má být úplně stejné, ale to prostě, já nevím, mě přijde, že to strašně ulehčené. Jak tam, počkej, jak to mám hodit? Jo, takhle. Vidíte, že normálně jsem to vždycky musel v té pětce prostě fakt jako dělat. A oni to tady jako zjednodušili. Ale potom, mám pocit, že prostě v průběhu té hry mě to přišlo strašně jakoby tak moc lehké, že to bylo až na škodu. A třeba si jenom fakt špatně pamatuju, no, tak uvidíme. Tak, už je to všechno ve vodě a i z pračku. Ta tam, pokud možná si dobře pamatuju, by mohla být jako easter egg, možná mám pocit, že ve dvojce to tam bylo. Tím myslím ve dvojce na PlayStationu jedničce, tam mám pocit, že to tak bylo, ale nebudu vás teď rušit u další cutscény. Why is Draco sneaking around? I don't know, but that leads to Borgin and Burks. Draco's a Death Eater. It's an initiation ceremony. Why would you know who make that idiot a Death Eater? Why else would Malfoy be in Borgin and Burks? I'm going to find out. And if I use the invisibility cloak, he'll never know I was listening in. Will he?
go on. I want to check something. Petrificus Frontalis! Sneaking about listening in, were you, Potter? I knew I'd seen someone climb up there. Well, enjoy the trip back to London, Potter. Oh, hello, Harry. What are you doing down there? What were you doing down on the floor? I was trying to find out what Malfoy's up to. I'm sure he's a Death Eater. I was wearing my invisibility cloak, but he must have seen me when I climbed onto the luggage rack. Maybe he saw your Raxperts. My... what? Raxperts. Was he wearing spectra specs? You can see Raxperts through them. That's how I found you. Your brain's full of them. Right. Let's get to the castle. We're probably already in trouble for being late. Okay. Although I'm worried about tripping over things in the dark. Maybe we should use Lumos. No tak použijeme Lumosa. No a tady právě jsme už konečně zpátky v naší škole. Krásné, úžasné, vlastně naposledy jako student, jo? Nebo teda v posledním ročníku. No jak vidíte tady ty lampy, tak ono vlastně tady v tom Harry Potterovi, jestli si dobře pamatuju, tak na ně nějak stačí takhle zamávat a to je vlastně všecko, co máte udělat. A takhle se z toho jako získávají tyhle ty štítky, no. Ono já nevím prostě proč mě tohle přijde jako úplně takové bez nápadu, jo? A mám pocit, že toho je takhle strašně moc, že můžete získávat jako i tahle tyhle ty malé štíty. Ale prostě funguje to trošku jinak, no, jako takový divný systém, no. Že tady těchto štítů tu je prostě taky nějaké množství. Vidíte, 150. A ono nějak, a myslím, že nějaká část toho je právě formou těchto malých, že prostě musíte zase odhalit úplně všechno. Jak vidíte, tak na téhle lampě už to zase nesvítí, takže to zase nemůžu dělat, no. Tady máme ještě nějaké štíty. Každopádně, o, tady tohle byl dobře jiný. Každopádně samozřejmě, abych to neudělal nějak jako ošízeně oproti 500, tak opět si tady na konci hry dáme takový průzkum bradavic a tady to pro mě bude ještě zajímavější, protože já mám pocit, že tuhle tu hru jsem nikdy nedohrál ani do tak, jako do takové fáze jako tu pětku, takže to pro mě bude zajímavé. To tady něco zbylo, nebo to se mi jenom zdálo? Asi ne, to podle mě nemůže zůstat tady ty bodíky, že by jako se povalovaly někde navíc. Není tu něco ukryté? Není. Stejně jdeme pozdě, nemáme čas prozkoumávat, že Jelenko vlastně, říkala jsi. Tak dostali jsme nějaké postavy na duelování, to tady vlastně nějak je, ten kouzelnický klub, to je taky pravda. Aha, děkuju za informaci, že ty... ty štíty jsou schované ve svítících objektech, vidíte jich tady spousta, tam už jste viděli i nějaký ten velký. Tak, co tady mám udělat? Jo, aha, ono mi to jenom radí, že když na to prostě dvakrát takhle, nebo když na to zamířím a dvakrát potáhnu nahoru, takže to je hotovo. Takže to je všechno, co se po mně chce, výborně. Tak, získali jsme za to, vidíte, další štít a já to pozbírám jenom tady, protože tady asi už nebudeme se muset nikdy vracet. Já se chci podívat, jestli tady je nějakým způsobem udělaný ten, tady jsou jenom badges. Tady tyhle ty jako odznaky za to podle toho, jak uspějete v nějakých těch soubojích a tak. Ale že by tady nebyl způsob, jak si ověřit, kde co je, to by mě docela jako štvalo. Kdyby to tak bylo, to by bylo celkem nepříjemné. No, Hagridovu hájenku už necháme na pokoji a vypravíme se nahoru. Já mám dokonce právě totiž takový neblahý pocit, že ty věci pak svítí znova, jako když je použijete, takže to budete dělat dokola, takže z toho budete úplně zmatení. Takže to udělám jenom na lampách, abych si to ověřil, jestli to tak je nebo není. A máme každopádně už pátý štít. Takhle to jde rychle, no, ono se to pak samozřejmě zpomalí, ten průběh. Od loňska tady ty lampičky jsou navíc, že? To tady přidali, to tady Brumbál trochu vylepšil, protože asi když tady někdo chodil na školní pozemky tajně, tak tam by špatně viděl. Tak, už jsme u kamenného kruhu. Tady dala Hermiona pěstí Malfoyem a máme tu další cutscénku.
As you know, each day, dark forces are attempting to penetrate this castle. For this reason, I have agreed that the Dueling Club will restart this year. Now, please join me in welcoming Horace Slughorn, who will resume his old position of Potions Master. Meanwhile, the position of Defense Against the Dark Arts teacher will be assumed by Professor Snape. No! How can Dumbledore let him after all he's done? I solemnly swear that... Je tady ten plánek, já už jsem se bál. Vidím, že tady nějaké místnosti jsou ještě jakoby nějaké uzavřené místnosti. The Defense Against the Dark Arts job's jinxed. Snape will be gone by the end of the year, and personally, I'm keeping my fingers crossed for another death. I would have thought you would be at Potions, Mr. Potter. Or is it no? Jak to přešla, že to neslyšela? I was told I had to get an outstanding in my OWL. And so you did when Professor Snape was teaching the subject. But Professor Slughorn is perfectly happy to accept students with exceeds expectations at OWL, however. Brilliant. I'll head there straight away. But I don't want to do potions. I'm dead awful at potions. I don't know how to get there with half the castle locked by the auras. I'd ask nearly head to Snick. He can still get around, so he knows all the shortcuts. No. Tak, to je to, o čem mluvím za chvilku. Aha. Bloody hell. Já si tím vyvolám plánek, ono ne. Ready to win the Quidditch Cup for Gryffindor again, I hope. Yeah, but right now I need to get to potions. Do you know a way around these security arrangements? But of course, just follow me. It'll be a pleasure to help out. No, tohle je vlastně další změna. Tady vlastně minule jsme měli ty stopy, tady nás vodí skoro bez hlavý Nick. Vidíte, že schodiště jako zůstalo stejné, třeba hnedka tady máme sochu Syra Cadogana. Nevím, jestli teda úplně přesně se stejné zůstalo, to zase bych kecal. Obrazy vidím, že jsou tady pootvírané, nebo to je nějaká chyba, tohle tak má vypadat. Asi jo, asi je to jenom zavřené. Vidíte, že tam je rovnou nápis, kam to vede, což je sice fajn. Ale já mám ten pocit, že oni ty obrazy tady prostě nejsou vůbec. Hej, kam mě vezeš? Ono mě to prostě odvezlo pryč. Co to je? Já chci zpátky. No vidíš, že to jde. No každopádně... vidíte, že obrazy zatím nejsou odemčené, ale já mám pocit, že oni pak jsou prostě odemčené všechny. Já nevím, proč mám takový pocit, ale... Ale mám také tušení. Chci ještě zkusit... Jestli teda někde mám ten plánek. To asi je pod tím where is, což zatím nemůžu používat. Nevím. Dá se jít i níž, prostě to schodiště asi stejné, jenom je to trošičku upravené od minula. Vidíte, že tady třeba byla místnost, ale jinak ten hrad je hodně podobný. I nádvoří zůstalo skoro stejné. Uhněte děvčata, já jdu na hodinu lektvaru až do sklepení. Aspoň to, aspoň že ten hrad zůstal takhle krásný a musím říct, že pohled třeba tenhle je opravdu pěkný. Ale říkám, je tady takové to... Jo, takhle můžu běhat rychleji, super, to jsem si zatím nevšiml. Au, co, neumíš dávat pozor, já běžím po pravé straně. Jo, počkej, my jsme v Anglii, já musím jít po levé. Já jsem zapomněl. Oni tady stejně neumějí pravidla provozu. Tak. Vidíte, tady třeba býval pan Pahýl Google. A už tu není, už jsou tu kartotéky. Ono se toho sice v Bradavicích hodně měnilo, už hned v prvním díle to Harry vypozoroval. Každopádně ale škoda, že se toho změnilo až tedy, že tady nejsou tyhle ty krásné, úžasné obrazy. Ty mě opravdu bavily, to je podle mě jako jedna z největších výher toho pátého dílu. Thanks, Nick. We Gryffindors must stick together. Anytime you're stuck and need directions, advice, information, just call out and I'll help if I can. Of all the ghosts, Gryffindor get Nick. He couldn't even get his head cut off properly. He got us here, didn't he? Dovedl nás, tak to si stěžuješ, přesně tak. Jdeme sem, jdeme míchat. Harry, my boy, I was beginning to worry. Sorry we're late, sir. And I'm afraid Ron and I haven't got books yet. Not to worry. You can get what you need from over there.
A simple little potion to ease us into the year, I think. Open up your books and let's get busy with a wit-sharpening potion, shall we? Hermione, wit-sharpening potion? We made it in our fourth year. Just do what I do. No, tak to jsem si toho příliš mnoho nezapamatoval. Tak, tohle je právě to, o čem jsem mluvil. Tahle ta minihra je opravdu fajn. Počkej. Jo, takhle. Ono mi to teprve ukazuje, co mám dělat. Jo. Jo, já jsem přemýšlel, proč mě to nenavádí, abych něco někam dal. Tak, vezmeme tohle. A musíte vždycky... Jej, nebudeme tím zase plítvat, jako jo. Tak. A vždycky tam vidíte, když máte něco někam nalít, případně hodit, do jaké barvy se má ten lektvar prostě přeměnit. A teďka tam musíme udělat z toho fialovou. Opatrně, tak, správně. Tak, teď tam asi přihodíme tady z pepřenky vepřenky. Jo, to vím, že když udělám chybičku, takže bude lektvar kouřit. Musíme mačkat tady tlačítka, abych se zbavil toho kouře. Jo, a tohle je vlastně, že když najedu na ten kotel, tak ho můžu zahřívat, jasně. Tak, to je vlastně asi tak zhruba všechno, pak jsou tam ještě přísady, které tam budete jenom jakoby házet. Ty tady myslím, že ještě nejsou. Tak, a čím začínáme? Takže touhletou velkou flaškou na kakao nebo na co? A dáme to do zelená. Výborně. Tak, pepřenku. Pepřenku do červená. Výborně. Tady toto. Čemu nevím, jak se říká, do žluta. Zase jsem toho půlku vylil vedle, v pohodě. Tak, zase to veliké. A zase změníme až do zeleniska. Jenom trošku. Ještě? Ještě? A poslední. Tady tohle je ještě jednoduché. Ono potom, jak těch přísad bude třeba ze 5, ze 6, tak už to je fakt nepříjemné. Ale první lektvárek máme úspěšně za sebou. Vidíte, dostal jsem začátečnický odznak. Well done, my boy. Well, now we have our juices flowing. Let us turn to the cure for boils. What's this one? Oh, Harry, it's a first year potion. Have you forgotten all your revision? Jestli si to dobře pamatuju, tak tohle by měl být lektvar na... Doufám, že se nepletu, protože tohle anglicky fakt nevím, ale mohl by to být lektvar na léčení vředu. Tak, teď to zase musíme ohřát na modro. Už. Tak. A bylo to v jedničce, to jim zadal Snape, aby namíchali, jestli si dobře pamatuju. Proto to tady vzpomínali. Ona to Hermiona říkala, jakože to je lektvar z prvního ročníku. Tak ještě jednou, nebo už stačilo? Tak tohle máme jenom jako tutoriál asi. Ale jsou vždycky začátky těch her. A, už to tady máme složitější. Jo, tak prý nemáme proděravit kotlík, takže musíme zahřát kotel do červeniska. Ještě bublej kotlíčku, tak, teď do zelená. Tak, ještě trochu. Vždyť to už musí být. Jakou zelenou chceš po mně, jako? No. Tak, teď tam dáme toto modré. Dokud to nebude růžové. Ještě. Teď to zahřejeme do oranžova. To by mělo být podle mě hnedka. No tak, ještě chviličku díl. Výborně. Teď potřebujeme tuhle velkou pixlu. Vidíte, tady už je jich pět, to už je složitější. Ale tohle, jako říkám... Podle mě byla ta asi jako nejzábavnější část tohohle dílu, tohle mě vždycky jako bavilo. Ono to potom časem samozřejmě začne být repetitivní, když už je toho moc a třeba se snažíte získat všechny tedy ty později odznáčky. O což se já samozřejmě budu taky snažit. Tak, tady vezmeme další flaštičku a do červená, jo? Aha, už jsem se tlekl, co se děje. Well, I'm gonna try these notes.
Jo takhle, takže ono nám to prostě změnilo, jako dalo radu podle prince dvojí krve, což tak reálně bylo, že na první hodině tak Harry se jim prostě řídil. Což Hermiona neschvalovala, ale Ronio, ten řekl, že je to vlastně jako Harryho odvážlivé, protože to mohlo skončit jako katastrofou, což je samozřejmě pravda, že? Tam si někdo mohl načmárat úplnou blbost. My, Harry. Pink? Yes. I must have... No, red is of course the basic potion, but pink, excellent. You have the makings of a master potion maker. You should be ready for something a little more complicated then, yes? Let us try the draft of living death. I told you to make it go pink. Sir, you haven't told us what's in that little golden bottle. Ah, what you see here is Felix Felicis, more commonly known as liquid luck. One sip and you will find all your endeavors succeed. And this I offer today to the student who brews an acceptable draft of living death. A small vial of liquid luck. So gather your ingredients, but keep your eyes on the clock. Good luck. I can whisper these notes to you. No, thank you. My instructions are perfectly adequate. Suit yourself. No a takhle to ve skutečnosti bylo. To se mi líbí, že to tady takhle nechali. Že Hermiona prostě striktně jenom odmítala to používat, tyhle ty poznámky. Harry by je jako normálně dal. Vždyť ona jim dávala poznámky furt, tak. Především z Děničara Kauze, protože tam oba chrápali. Tak, modro, takže zahřeme do fialová. To je dost dobrý, to jsem nepřetahl. Bílou flašku a do červená. Do zelena zahřát. Tak, pozor, modrá. Tak, já se snažím vždycky už si přitom vybírat tu další lahvičku, když zahřívám, ať se tím tak nezdržuju. Ono je to samozřejmě lehce riskantní, protože pak se vám to nemusí vůbec podařit. Tak, teďka. Dobrý, tady tohle. Tím, kvůli tomu to asi zabíjí, že? Předpokládám, když to má na sobě lepku. Tak, teď to vedle toho chci. A nakonec to musíme už jenom zahřát. Ještě trošku. A je to. To jsme si krásně zavařili. Excellent, Harry. It's clear you've inherited your mother's talent. She was a dab hand at potions. But this, here as promised, one bottle of liquid luck. Use it well. No je to za mnou. Ha, první hodina v této škole v šestém ročníku je za mnou. Jdeme za Ronaldem. Hermione, Harry. Have you been doing Hermione and revising all summer? No, it's the textbook I borrowed. It's got notes all over it. I just followed their instructions. Huh? You don't need a potion to be lucky. I mean, I could have picked that book, but no. I get the one that looks like it's been puked on. Harry Potter? Look, he's not talking about the prophecy, he's not talking about the Daily Prophet, and he won't give you his autograph. So clear off, Pipsqueak. No! You've been invited to join the Gryffindor Dueling Club in the Great Hall. Oh, right. Thanks, sorry. It's okay. Oh, Professor McGonagall said to tell you there's a shortcut to the Great Hall behind that portrait. The password is Libraries Liberate. Dueling Club? You should be brilliant at that. All the DA members should. Let's go and see if any of them are joining. No, jdeme se na to podívat. To bude asi to závěrečné, co tady uděláme. Tam nechci. A vidíte, že už teď máme novinku. Jsem totiž rozhodně Basil Fronsak nevedl. A tohle nakonec vede teda na hlavní schodiště. Jak s ním promluvit? Čím? Čím s ním mluvím? Jo, Ačkem. Tak. Což je škoda, vidíte? Prostě jsme jenom takhle přišli k obrazu a takhle to bude, myslím, že se všemi. To je fakt smůla, že jo? Mě to bavilo to získávat.
Tak, teďka se tady vydáme doprava a jdeme si zabojovat. Thanks, Nick. Not at all. Anything I can do, just give me a yell. Anything. Anything at all. Děkuji, Nikolasi. Vidíte, že když budeme potřebovat, tak ho můžeme zavolat. A vidíte, že je to tady krásně vyklizeno oproti Loňsku. A můžeme se naučit bojovat. Zdar. We need you, Harry. Dumbledore's restarted the dueling club, and we don't want Slytherin to beat us. What do I need to do? Could you do a demonstration duel for us? To help teach the others. Should be simple for you. You won't be fighting you know who. Just another Gryffindor. Okay. Can we start with the basics? Cast Stupefy at Ron. Ready? On the count of three. Demonstrate the spell Stupefy. One, two, three. No jdu to demonstrovat, takže tohle je nahoru. Stupefy. Víte, že zase to je prostě jenom pohyb šipkou nahoru, normálně jste tam museli prostě aspoň nějak kroutit tím, jo. Vsadím se, že to bude šipka k sobě. Aha, tak ne. Já jsem myslel, že to je jakože, že na to něco použiju, abych se tomu vyhl jako kouzlem, ale dobře, takže jenom budu hýbat ti. This spell is really useful if you want to finish a duel quickly. Harry, could you demonstrate it for us? No, ukážu vám to. Že tohle je takový zajímavý pohyb. Tak to tam teda nebylo, no, ve minulém dílu. Až na to, že Expelliarmus funguje úplně jinak, tak nějak v pohodě. Brilliant, Harry. Ready for a proper duel? Okay, Ron. Now you can fight back. There will be three rounds. May the best duelist win. Come on, Harry. Let's show them how to duel. Ladies and gentlemen of Gryffindor, here dueling today, competing for a chance to join the Gryffindor Dueling Club. On the left we have Ronald Weasley! Come on, Ron! On the right, the boy who lived, the boy who fought, he who must not be named. Is he the chosen one? The boy, the legend, Harry Potter! Tak kolo číslo jedna. Tak se ukáž, Ronalde. Já myslím, že tě dostanu. Šup, hnedka na té vykáz tím tady toto. Ještě. Ty se nevyhneš se po každé. No tak dáme Stupefy. Tam dole vidíte živůdky. Tak vidíte, že jsem mu to pěkně nandal. Jdeme blíž. Sakra, to se nedá. Toto se blbě kástí. No vidíte, aspoň jeden spell je tu složitý. No ale ono je jednodušší chodit a spamovat tohle evidentně. Proč jen kouzlí zeleně? To jako aby bylo vidět, že je můj nepřítel, aby jinak bych to nepochopil. A je to. Aha, vlastně není to. Tři kola. Tak tohle mi přijde, že je to teda hodně jednodušší. Nevím, jestli se tu časem přidají ještě nějaké kouzla. Možná, že jo, pět to tak taky bylo, ale... Úplně si to taky nepamatuju. Tak. A můžeme Ronalda teďka dostupifyovat, když je na zemi. A je to. Ještě jedno koleso. Nevím teda proč, když se hrajou tři, tak bych měl vyhrát. Nebo nebude? Nebude, nebude. Vidíte, že jsem vyhrál naprosto s přehledem a mám tady nejlepší hodnocení za tento duel. Což tady máte asi, takže budete moct bojovat potom později s více soupeři a zase získávat za to tady tyhle ty odznáčky. Na to se samozřejmě taky časem podíváme. We have a winner! Harry Potter! Well done, Harry. I am proud to welcome you to the Gryffindor Dueling Club. Come back and practice with us anytime you like.
You can sign up for George on the notice board. Dobře, někdy se určitě zajdu podívat. Teď to ale nebude. Jdeme potkat Rona a zakončit tuto epizodu. Dumbledore asked me to give this to you. How did you get in such a mess? We've been dueling. Well, honestly, it would only take you 2 seconds to straighten up afterwards. Dumbledore says he likes acid pops. Huh? It's the password. Dumbledore is going to give me private lessons this year. He'll probably want to teach you some really advanced defensive magic because of the prophecy. Come on, Ron. I'll help you with that defense against the dark arts homework. Yeah, right. Tak, už máme noc a první návštěvu Brumbálovy pracovny. Ale tam se podíváme až příště, dámy a pánové. Já doufám, že se vám tato epizoda a úvodní epizoda Harryho Pottera a Prince dvojí krve líbila. Já se těším na příští, doufám, že vy taky. Nezapomeňte samozřejmě na like, odběr a všechny tady tyto věcičky okolo. A doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu tohoto Let's Play, nebo Potterovy hodinky, magické sedmičky, nebo prostě jakéhokoliv videa na tomto kanále.